Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se nacházíme opět v gymu, protože teďka v Česku není ještě to počasí úplně dobrý, takže dáváme ještě takový předposlední trénink vevnitř. Jsme dneska zase opět v Bobby centru v Brně, jsem dneska i s Filipem, s velkou přijde Mára, takže nebudu dneska po dlouhé době se sám. Dáme lidi dneska statiku, dneska máme na plánu statiku, primárně pojedu push, dáme k tomu i nějaký puly, nějaký front levery a tak. Každopádně pojedu hodně pushe, dám si spoustu plenčů, jak presu, holdů, negativů, tak i strašně moc push-upů, takže vám tady tam prostřihnu. Bude to takový víc raw training, takže doufám, že se jenom společně užijete. Povykládám vám i k tomu pár zážitků z FIBA, který jsem měl, takže máte se lidi na co těšit. Takže nahoďte like, jděte se dál a jdu se do cvičku a jdem makat. You're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back, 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 back? Kámo, víš, že jsem si dělal taková ta obří bedna s tím mágem, tak jsem si vzal ten svůj kámo sud, jsem tam takhle nabral kámo, zavřel a on nesl domů kámo. Kámo, legend, to je legenda, kámo. Vyhaslá hvězda, kámo, se vrací, ty vole. Každopádně líčky, vrátil se k nám po dlouhé době i Marek Dunda, jak se mohli vidět v předchozích videích, protože měl teďka hodně špatný rameno a zápěstí, každopádně už se pomaličku vrací, tak uděláme malý rozhovor. Jak se, Maro, kámo, teďka cítíš po dlouhé době? Kámo, dostávám totální křeče dozad, nemám vůbec pevnění těla a je to těžký. Věřím, ale jakože musí být určitě jakože rád, že už se zase vrací zpátky, ne pomaličku. Jo, to jo, ale bojím se, že když budu také cvičit, tak se mi to třeba zhorší, že se mi to už také stalo. To věřím, no, kámo, musíš hlavně opatrně, vždycky pořád do cvičku a začít hlavně pomaličku, no. Jsem 3-3. Uděláš to? A byl music? Ne, to je to. Yes, kámo, let's go. Když sundáte tričko, tak máte plus 10% power. Jako vysvíkáš? Jo, já se vysvíkám. Teď kámo, úplně nevím, jestli to jako v pohodě. Já i vařím, kámo, bez trička, vole. Kámo, v Praze lidi bez trička i v tramvaji, tam je to v pohodě. Lidi prostě, Pražák přejede do Brna, se musí vysít prostě. Lidi, to byl takový flek, až mu z toho teče krev z nosu. Ale dobrý. To byla dobrá zase, jak svení, kámo. Tak líčky, teď jsme celý teda první plenče, teďka jakože druhá věc na mém tréninku, teďka půjdeme půl komba, dám se takový 3 až 4, uvidím podle síly, každopádně dneska to mám spíš ten push, tady to stavím jakoby na proužení toho tréninku, takže uvidíme, jak to půjde. Teďka jsem se první, když půjdu 2 až 3 a jako další věc to dáme push-upy ve full plenči, uvidím, jak to půjde, zkusím třeba 5 sérií po 1 až 2 opakování, uvidím, jak to půjde a pak samé další věc, co se potom ozvu.
one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut. Tak lidičky, teď jsme si dali nějaký ty plusety, teďka si dáme planche push-upy, dáme si 5 sérií bez gum a pak si dáme, co? Tak si dáme sérii s gumama, jako ono je to bez gum lepší, víte co, ale občas je důležitý. Mít tu ochranu právě, když už třeba nemůžete, tak to nahodíte to ono gumy vás to náhodou. podpoří, no, je to prostě víc safe, no. Přesně tak lidičky, takže teďka dáme bez gum, potom nahodíme šprcky a dáme pořádný push-upy. Pak dáme strašný bomby a pak to dojebáme. Yes, a pak lidičky dáme ještě s malou spolu a pak dojedeme úplně statický push sety, úplně do selhání. A budeme to prokládat pořádnýma stojkama, protože je dobrý mít balans v životě. Přesně tak, abyste vlastně, no, Aby se to dotáhli daleko. přesně tak, aby byl úspěšný, tak. Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. Já vás na make-up věc. Máš pospíšil, kámo, jede tady strašný bomby, asi mě zabije, ale musím je crazy. Na co jsi přišel? Ne, to nejezdí. Bolí na ten dip, že jo? No to nejezdí, no. Já přišel na mega věc, jak jsi říkal s tím planchem, ať to na konci jakože dám jakože níž tu prdel, tak reálně když to udělám předtím, než ten klik, tak ten klik je 100krát lehčí. Reálně, protože nemám tu prdel tak nahoře, a když to hezky dám dolů, tak je to fakt příjemnější, jakože tu pozici a pak to líp udržím. Je to No jasně, kámo, a tak zkusím ještě, to dobrý. to je, když kámo brousíš týpku, prostě taky chceš mít, víš co? Vy potřebujete jít z té základní pozice dolů a pak zase do té pozice, jak jste byli předtím, abyste byli úplně stejně. Prostě abyste potom mohli že, měnit ty pozice, že jo, logicky. Mě to všechno prostě spojí s workoutem. To říkal Mára. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me. And the fact is, we just practice on this madness. That is why our status is like a canvas. Chances our advancement is enhancing. And this new expansion's like a mansion. The roof comes off till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. This is the moment we are all waiting for. Wow! Ty vole. Oh my gosh, Under Armour.
Thank you. No, no, no. Oh no. Killing one, I think so. To je těžký pro mě, reálně, jsem nezvěděl. Ale když se konáme, tak ten balans je na tom přijde spodí, je začátku docela. Já jsem se Tak lidičky, máme tady poslední serku dne. Dáme se teďka úplně do selhání plenčlíny a v tom budeme jakože různý takový push-upy. Uvidíte, já to tam moc nejezdím, každopádně Filip říkal, že to je fakt super cvik na konec tréninku, takže teďka to ukážu a to bude poslední věc, co si dneska dáme. Lidi, jak vidíte, jste vlastně v plenčlínu, snažíte se být vlastně vepředu v plenči a budete ty kliky dělat úplně jako do selhání, co vám ty svaly prostě dovolí. Tam zase sklikne. Překloníte toho pajku, lehce si odpočnete a jdete znovu úplně do selhání, tam tak 3 série, úplně ty svaly vyždímat. Za mě nakonec tréninku, fakt pecka. Jo. Ale musíš dát. Tak jo lidičky, tohle bylo pro dnešní videjko všechno. Dali jsme teda bomby, jak jste mohli vidět, fakt jsme se napumpovali úplně do saček s prominutím. Každopádně jsem mega rád, že tady kluci byli se mnou, jak Filip, tak Mára. Takže hoši, děkuju vám, že jsem nemusel cvičit sám po dlouhé době. Jak jsem už dneska cvičilo? Mě jsi cvičil po 130 dnech úplně skvěle. Teda slyším, kámo. A to bude, bro? Kámo, jeli jsme bomby, kámo. Já myslím, že jsme vzali naše limity, kámo, znásilnili jsme a pak jsme zase, kámo, vrátili zpátky, takže myslím, že dost spokojený jsem. Je lidičky, takže děkuju vám, že jste koukali, budu moc rád za koment, sdílení, lajka, odběr, zvonka, cokoliv. Takže lidičky, sledujte, pořádně makejte s náma a vidíme se u dalšího videjka. Čus, čus.